Tak co tu zase máme? Ještě, že umím tak skvěle anglicky. Security archive. No, tak s tím se pochlubí. Open file. Dvojplamen, co to je? Aha, dvojplamen, to známe, to je běžný standard. Co to máme dál? Reloupen, hele, tlačítko korektury, ha, mám bonus za objevení chyby, 4,75%, ha, je to správně, jo, roupen, aha, jo, to je ono, roupen, stupeň utajení, jo, aha, zlá tlačítko, aha, další procenta, security level SMS, takže to je pro všechny, no asi jo, no to tak jo. Téma páté. To je jako dějství, jo. No říkal jsem tě, ani nevěděl živého vysílání. Tak si to bude zapomínat, to. No tak promiň. Vítám nás, přátelé, při jedincových vstávkách, už tentokrát 20. díl, a já jsem ty kulaté díly, ten 10. teda byl předešlej, pojal jako takové vyplutí z přístavu, z mezi přístavu. A minule v desíce jsem se přestavil trošku víc, to už teďko nebudu dělat. Nicméně v tom přístavu 20. dílu se hodlám chvilku pozdržet. Mám takový pocit, že to bude potřeba, ale ještě přesně nevím proč, to se mi objeví časem. A když neobjeví, tak budu dělat něco jiného. Tady zase opět je vidět, ne tady, jo, to je tam ten prst je veliký, takhle, ale Vyšehrad, jo. Tady to je myslím taká ta, teď bych kecal koho, Martina, jo. Rotunda je Martina a Vyšehrad je Petra a Pavla, tuším, že to tak nějak je. A teď v té 20. Už je to asi šestý díl, nebo pátý, to je jedno, to upřesním, dvojkanálu. Dvojkanál je termín pro osudové partnery, jo, který jsem si zavedl takový vlastní, protože nechci přijímat ten termín dvojplamen, který, co jsem o něm tak viděl a čet, tak jsem tam zachytil, já tomu říkám viry, to znamená spoustu bludných informací, pro mě nepřijatelný a scestný a až takový ty moje, co považuji za ryzí hodnoty, to jsem si tak nějak našel a některý i obhájil, tak je ohrožující, jo. A dneska zmíním, jaký to je, když se ty dvojkanály, jak jsem to pomenoval po svém, setkají, jo, jak to tuším, jo, jaký můžou mít z toho pocity a jak, protože i, myslím si, že i mezi dvojkanálama může nastat určitý odloučení nebo i rozejítí. Takže podobně jako jsem to dělal při polemice o partnerství hlubším, tak o tom ještě hlubším, nehlubším partnerství vlastně v dvojkanálech, jak to vnímám, tak to dneska zmíním obdobně. A tuším to tak, protože já si nemyslím, jo, já jenom tuším. Jo, ještě bych mohl, než tačnu tohleto. Dneska se mi dostalo zajímavého dotazu, jo, ono to bylo asi v žertu, ale já nevím, jestli mě netestoval ten dotaz. Jestli jsem mistr mistrů, a můžu říct, nejsem, jestli jsem si něčím jist, tak tímto, jo. Že já třeba zmiňuji mistrovství, jo, a za mistra mistrů pokládám Krista a velmi výrazně vím, že to nejsem já. A ohledně, že potom naše každýho naše vyšší já jsou mistři, jo, mistr mistrů je Kristus, tak to je taková moje představa. A ještě ohledně se mnou, ohledně mistrovství, jak to vnímám, cítím se jako takový doplněk mistrovství, jenom takový přihlížeč, jo. Jinak spíš lidé, kteří se už cítí mistrama a osvícený a znalý a osvědčený, zkušený, tak mi přijdou zamrzlý, jo, a značně a až kysnou a kazají se až plesnivě mnohdy. Jo, a to nevadí, jestli mají nebo nemají mykózu, oni plesňují na duši a to je ještě horší. To mykóza se dá léčit, ale ta duše je obtížnější. Jo. Ta mykóza z nás. Kolikrát, no. A, takže, tak jsem začal příjemně romantickou harmonii z vůní růží. A když se teda ty dva dvojkanály setkají, jo, tak ještě zmíním tuhle tu věc.
o komunikaci. Dvojkanály, jak jsem to navnímal, a mám s nimi určitou zkušenost, jak ze svých vnímů a pozorování, tak mají něco velmi výrazně stejného, shodného. Jo, což jde mluvit o téměř úplné shodnosti v tom směru. A já jsem jenom zmínil, že to třeba může být přestava věrnosti, dejme tomu ve vztahu. A je to něco, v čem nelze ustupovat, jakoby, aby spolu mohli žít. Jo? Jak jsem říkal, že když jeden bude tantramasér a druhý bude mít představu romantika, který žije věrně jenom pro partnera v tajném směru, tak těžko by spolu nacházeli společnou notu. Jo? Tam prostě potřeba měli shodu. Jo? A pak jsou oblasti, kde můžou být rozdílný. A to nejen jako poslechu muziky, jak jsem říkal, ale i ve vnímání a i v pohledu na svět. A je to takže stručně, dvojkanálové jsou v něčem hodně podobní a to je může tak zaskočit, že si můžou mylně myslet, že ve všem. Rozhodně, jak to vidí některé zdroje dvojplamenů, což to cestí, jo, což na tam vidím ty viry, tak nejsou, nemají jednodušší, který by byli oba jednou polovinou, to tak není. Já to tam vnímám něco jiného. Vnímám tam to, že každý má duši svou i odpovědnost svou a každý hlavně jsou schopni žít sami za sebe a i odděleně a potom i spolu. Jo. A třeba když se setkají, tak to tuším tak, že to, ty setkání bývají, jako by se potkali po 20 letech, kdy měli rok odloučení. V 20 letech soužití, kdy měli rok odloučení, tak obvykle může vypadat to setkání, jo, když se třeba v tom životě prvně potkají. Jo. Ale zase, umím si představit, že se můžou nechat zmást tím, že taková ta intuice, která k sobě vede, že si mají představu, že budou totožní. Není to tak. V něčem, kde je potřeba, aby spolu mohli být, tak jsou hodně až stejný. A v něčem, kde k sobě mají hledat cestu, jo, kde to má každý jinak, úplně. Až těžko pochopitelně, až skoro nepochopitelně, tak v té oblasti to mývají různý. Jo, a v tom je právě to krásný, protože to je velmi moudře zařízeno. Partnerství je posvátný svazek. Proto tam si myslím, že časem pro všechny, jo, že si myslím, že čeká ta věrnost, jo, partnerovi, partnerce. Protože v partnerství nastává rychlejší jinak. Jednak samozřejmě význam plození nový generace potomků, že jo, to je tady pro svět moc důležitý, aby se zachoval rod a vůbec život. Nebo, no. Život lidí, ještě je taková otázka, no. Tak to je takový, že jo, takový ten pudový význam, ale pak je tam ještě význam ten, že ty dva spolu, že oni v partnerství se každý člověk rychlejš posunuje a roste a má tu možnost minimálně a právě to kolikrát přes ty krize, ne přes ty orgazmický nádhery, jo, do všech vymedající všechny kouty vesmíru, úžasný, to přichází obvykle až po zpracování hloubek bolesti a křečích jako takových těch nedorozumění a svárů a bouřek, tak potom přichází ty megakosmický, možná nějaký ty orgazmy, ale který už potom třeba nejsou tak bouřliví, ale jsou střízliví a mnohem víc cítící. Tohle asi na pokoj. Do tohle hodám šťurat pořád, protože v tom zase na tohle sázet. Na to jakoby, že to správný je sladko. Jo, ta cesta k tomu, jo, tak to považuji taky za cestí jedno. A takže může ty dvojkanály zmást, že si jsou v něčem hodně stejný, až stejný, ale zase v něčem jsou hodně rozdílný, až téměř nepochopitelný. A ono je na nich hledat k sobě cestu a postupně se přes to prokousávat, ale zase tím, jak jsou jiný v těch nějakých oblasti, kde můžou být jiný, kde se sobě tu cestu hledají, tak tím zase u nich nastává rychlejší posun. A oni díky tomu rychlejší třeba můžou být jiný ve vyjadřování anebo v chápání světa. Tak oni tím, jak se chápou, jak se učí chápat, jak se překonávají ty kolize, ty nedorozumění, tak ohromně rychle se posouvají oba, když mají ten zájem, nemusí taky mít oba zájem, ale obvykle mývají. Jo. A mnohem rychlejší rostou ve svém vývoji rychlejší, než by rostli s kýmkoliv jiným partnerem. A i to je určitá to nejhlubší partnerství dvojkanálu, který může být. Jo. A vzájemně si pomáhají a ono to funguje, že ať si pomáhají přes negace nebo přes pozitiva, tak si prostě pomáhají, tu šanci mají. A ono, já tak tam tuším tohleto. Pokud se dva dvojkanálové setkají, tak obvykle už jsou na sebe připravený. Může to být jinak, nevím, ale myslím si, že jo. A co teda si myslím já, že když už se setkají, tak už potom obvykle netouží po jiném partnerovi a netouží si navazovat jinou známost. A když se oddělí, což může být potřeba, třeba i delší čas, to je jedno, prostě na takové, jak je potřeba, tak stejně po sobě, i když je to třeba
neřeknou, tak stejně po sobě touží a už nehledají partnerství bokem jinde. Spíš hledají, co udělat a jak tomu, jak sobě a tomu druhému dvojkanálkovi pomoct, aby se k sobě zase přiblížili. Jo, tak to tam tuším, tady to. Jo. No, a to je tak v kostce všechno. Nač to zbytečně protahovat? Dneska jsem to asi řekl dost. A zase, pokud by se rozcházeli, tak oni můžou mít rozdílný, nebo ne, rozcházeli. Ono, pokud to jsou osudoví partneři, tak tam asi neleze dost dobře mluvit o rozcházení určitě, ale dokážu žít odděleně, takže pokud by se jeden zvrhnul, jo, což ta možnost hrozí nám všem tady na světě, lidem, jo, Krista beru jako opravdu boží bytost, a jinak nás ostatní jako lidi, jo, který jsme si rovni pouze rozdílný mírou lásky, ale to si zhodnotí až Bůh, to není na nás o tom s tím šmelit. Tak my každý se vlastně, co jsme na světě, tak nějakým způsobem ještě zvrhnout můžeme, to riziko tu je, nebo ta možnost. Pak už sice jako to se poznává se, že se to nevyplácí, ale stát se to může každým, kdo na světě je, mám takovou tuchu. A hrozí to zvláště těm, který si myslí, že se jim to nestane. Že už jsou tak osvícený, prosvícený, že už oni jsou tady nad všem, tak to, tam to hrozí asi nejvíc. Oni se potom kazí, ani o tom nevědí. A no, takže tady to vnímám jako ty charakteristiky dvojkanálů. A když by se oddělovali, tak je důležitý, aby to nebylo bez vysvětlení, protože to může narušit, sice třeba dočasně si tím můžou k sobě prodloužit cestu, ale důležitý je, že když pocítí se, někdo z nich nebo oba pocítí tak se oddálit, tak zase to bude přínosem oběma, to jsou dvojkanálové, a je důležitý, aby si to dobře vysvětlili a aby se porozuměli a aby si dali čas, aby v trpělivosti a laskavosti si všechno popsali a vysvětlili, protože i když třeba mají stejné hodnoty výrazně, jo, tak to vyjadřování můžou mít různý a můžou se nechápat, i když si myslí, že se chápají, a můžou si o tom druhém i o sobě dělat domněnky, ačkoliv si to nemyslí, což hrozí i jinde, ale u těch dvojkanálů to může být markantnější. Jo, tak tam je právě ten paradox. V něčem podstatném jsou hodně až stejný a v něčem, k čem se mají hledat a k sobě cestu a v čem už jde jako něco zvlášť výrazně pilovat, a, tak to v tom jsou, můžou být různý. Naprosto. Až skoro nepochopitelně. Jo. A zase, protože i to, že se třeba v něčem ani nemusí pochopit, je může vést k tomu, aby se učili takový tý bezpodmíneční lásce. To znamená, já ti nerozumím, vyznívá mi to si jako řekne každý z nich z potichu, nemusí to nutně spát tomu druhému nahlas, ale může, proto tak to cítí. Jo. Tak si řekne, já ti sice nerozumím, přijde mi to divný, ještě se na to zeptám v nějakých volných chvílích, až bude pohoda, aby se to nezvrhlo v látku, ale stejně ať to máš jakoliv, tak tě mám rád, cítím to. A na tom se těžko něco změní a pokud to jsou ty osobní partneři, tak asi nezmění. Ať by byli oddělení nebo ne, tak pořád jako tu lásku v sobě nejspíš pocítí výraznou. Jako je to úplně jiný, než je ta jiná, jako než jiný třeba zážitky z ex, když to třeba je mnohem střízlivější, ale zase takový průzračnější a víc cítící. A Jak podle mě zcestně v dvojplamenech mluví o tom, že to jsou dvě poloviny jedné duše, tak tohle asi rozhodně nemyslím. Opět se trošku durdím, protože v tom vidím destrukci života, když se to takhle pojímá. Naopak každý má duši svou, ale takovou, že perfektně sedne k té duši druhý. Jo? A zase, láska může vzniknout pouze tam, kde už ty oba jsou připravený tím v tom duchu, že každý z nich dokáže žít časně i sám, ale pak žijou spolu anebo odděleně, jak se dohodnou, protože to je pro ně zase tu lásku to navýší. Jo. No, dneska ale 12,5 minuty povídání, nebo videa spíš, a povídání o něco další, díky tomu diktafonu, který zapínám dřív. Já se, přátelé, rozloučím, jak jsem říkal, v tomhle přístavu ještě chvíli zůstanu, jo, než se pustím do nějakých větších změn zase. Je to můj veřejný videodeník, právě jsem si udělal další záznam a tuším, že ty videa nebudu jako si zpětně jednou prožít, jenom já, že mimo mě aspoň jeden, dva můžou být třeba, možná. A proto i to dělám, že mě těší, že to může někoho dalšího inspirovat. A kdyby, nevím, jestli to bude jeden člověk mimo mě, nebo třeba vůbec, kdo ví, nevím, nebo jestli to bude 1000, 2000, 5000, není zapotřebí to řešit. V tuhle chvíli je pro mě důležitý, že mě to baví, že mám radost, že si něco takového tvořím a že cítím, že to není jenom pro mě, že to nemusí být jenom pro mě. No, tolik Grešku, loučí se Péťa, kterému se povedlo zaregistrovat si doménu Jedinec.
zároveň dominují jedinci, protože jsme kolektiv jedinců, jsme každý jedinec, každý máme stejnou šanci na štěstí, záleží na nás, jaký využijeme, jo? Takže závist není na místě. A ať má někdo třeba víc talentů, tak stejně záleží, jak je naplní srdcem, aby byl spokojený. A kdo, kdyby třeba někdo mnohem méně talentů, a když je nenaplní srdce, když by je naplnil líp srdcem, než ten, co těch má hodně, tak bude stejně šťastnější. A to porovnávání vede akorát k závislosti, protože když se s někým porovnáváme, když se cítíme víc nebo míň, tak se stáváme závislí na těch, s kterýma se porovnáváme. Proto porovnávání nemá smysl, je to past. Kdo si hraje na to, že něco víc, že má jinou díru do zadku, tak se stává závislým. A závislí jsou paraziti. Přátelé, loučím se z dnešního 20. dílu a těším se na 21., kdy nejspíš to nepřístavu budeme, i když loď bude nejspíš parkovat v jiném koutu. Mějme se krásně, loučí se Pechia alias třeba z Pandirák, kapitán Pandiro ze svou lodí. Perla všech koryt, už se na mě se těším, až zvednu. Pachty, aha, pachty.